Já zdravím teda Jitku, moc ráda tě vidím, moc se těším na tvoje slovo a co nám řekneš a pojďme teda všichni začít. Možná se slyšíme, že vysílám teď z jiné místnosti svou přestěhování, teď jsme ve svém novém velkém obýváku. A doufám, že signál bude dobrý, protože máme jiný internet, tak snad to bude v pohodě. A pojďme jako vždycky začít modlitbou, moc ráda vás všechny vidím, i ty, co nevidím, zdravím teda. A pojďme se připravit své srdce na to, co dneska uslyšíme. Pane, já ti děkuju za každého, kdo je tady dneska. Děkuju, pane, za to, že můžeme se znovu takhle potkat, znovu se vidět, pane, znovu být společně. A já se modlím za Jitku, modlím se za to, aby si dneska používal si, aby jsme mohli, pane, být pozbuzeni a vyučovaní o tom, jak využít svůj čas, pane. A modlím se za srdce každého z nás, kdo je tady, každého, kdo bude poslouchat, aby si k nám mluvil, pane, aby jsme mohli zase posunout dál, aby jsme mohli být tam, kde ty nás chceš mít. Amen. Takže rovnou předám teda slovo Jitce. Děkuju. Jo, děkuju, Káťo, já se omlouvám, já tady mám trošku problém s tím počítačem, takže snad to bude fungovat. Jo. Tématem dnešní lekce je, jak říkala Káťa, maximální využití tvého času. Čemu je dobrý využívat svůj čas. Jsem se nad tím tématem zamýšlela, tak já to beru jako hodně automaticky, ale když to vezmu z toho biblického úhlu pohledu, tak určitě proto, aby jsme naplňovali efektivně, využívali ten čas, který nám Pán Bůh tady na zemi dal a naplnili to, co pro nás Pán Bůh v životě má. Ono to ne vždycky a je jednoduchý jako tady v tom světě, který se neustále zrychluje. Jenom ve zkratce to, co už jsme prošli, nebudu to opakovat. V podstatě všechny ty lekce kladou za mě aspoň důraz na učednictví, osobní službu a naplňování Božího plánu pro život každého z nás. Já jsem se tu lekci rozdělila do tří bodů. V krátkosti se jenom zamyslím nad tím, jakou hodnotu pro každého z nás ten čas může mít. Hlavní částí té lekce jsem dala řízení času. Rádi používáme anglické výrazy, takže pro ty, kdo to znají jinak, tak je to time management. A na závěr pár tipů, jak dohnat ztracený čas. Nečerpala jsem tolik z té učebnice, vzala jsem to spíš vědecky, protože je mi to trošku blížší než v tom, co bylo v učebnici, takže si určitě učebnici přečtěte. Neznamená to, že tam to bylo něco špatného, ale vzala jsem to trošku vědečtějc. Tak jakou hodnotu ten čas má? V podstatě je pomíjivý a o tom, jak pomíjivý čas pro každého z nás vlastně je, si můžeme přečíst v Žalmu 39, který je zároveň i veršem k zapamatování v rámci této lekce. Takže Hospodine, dej mi poznat můj konec a jaký je počet mých dnů, ať si uvědomím, jak jsem pomíjivý pomývá. Hle, dal jsem jen maličko dnů, jako nic je před tebou můj věk. Každý člověk
jakkoliv pevně stojí, je jen vánek. Je zajímavý, když čtu Bible od starého zákona až po ten nový, tak ve starém zákoně mě hodně překvapilo, kolik let se ti lidi dožívali. Nicméně samozřejmě my nevíme, jak počítali roky. Takže je to hodně zajímavé, že se dožili mnoha sta let. Dneska, když se dožijeme 100 let, tak je to v uvozovkách zázrak. Přesto ten život každého z nás je vlastně pomíjivý. Tak jako květina ráno vykvete, tak večer zvadne. Tak je to i s náma. Tak pojďme na to řízení času. Když se podíváme do historie, jak naši předkové plánovali a řídili svůj čas, tak najdeme 4 různé přístupy, které odrážely životní styl dané doby a vnímání veličiny času jako takové. První generace řízení času se zabývala převážně tím, co dělat. Zajímavý pomůckou pro plánování byly významné křesťanské svátky a výročí svědců. V dnešní době se kolem těch křesťanských svátků už moc netočíme. Druhá generace se zabývala tím, co a kdy to udělat. V dnešní době mnoho lidí uvízlo právě tady v tom druhém přístupu, nicméně neznamená to, že je to špatně samozřejmě. Je to přístup, nemusí být špatný. Třetí generace si klade otázky, co, kdy a jak, případně s kým. Toto umožňuje pracovat na dlouhodobějších projektech a v týmech a taky delegovat pravomoci. Nevýhodou tohoto přístupu je to, že nezohledňuje kvalitu života člověka, a tak tenhle přístup vnímá člověka víceméně jako stroj, který je nabitý bateriemi, které se prostě nevybíjí. No a konečně čtvrtá generace plánování, tak kromě toho, že si klade otázky, co, kdy, jak a s kým, tak se prioritně zabývá otázkami osobní spokojenosti v životě a smysluplnosti života. Teprve na základě našich osobních a pracovních priorit se stanovují úkoly a aktivity v plánu. Dobrý, jak si řídit svůj čas, tak dobrou pomůckou jsou myšlenkové mapy. Tady jenom příklad, jak ta myšlenková mapa může vypadat. V podstatě si ji vytvoříme tak, že doprostřed si napíšeme svůj cíl, kde chceme být například za 2, za 3 roky. Někteří plánují raději dlouhodoběji, takže za 7, za 10 let. Pak si bokem napíšeme seznam aktivit, úkolů, případně etap, který budeme muset zvládnout, abychom toho cíle dosáhli. Tento seznam nemusí být po pořádku, může to být prostě hromada událostí a aktivit, úkolů. Když máme ten seznam hotový, začneme všechno, co jsme do něj zapsali, třídit podle oblastí či souvislostí a tyto oblasti zakreslujeme do myšlenkové mapy jako jednotlivé úkoly. Takže to je jedna z pomůcek řízení času. Dobrá je v tom úvodu. Už jsme o tom mluvili i v rámci školy, stanovit si vizi, stanovit si cíle, takže k tomu se úplně vracet nebudu. Paretovo pravidlo pro řízení času. Je to jedno z základních pravidel. Určitě vám Paretovo pravidlo něco říká. Wilfredo Pareto žil na přelomu 19. a 20. století a on vytvořil pravidlo nerovnoměrného rozložení zdrojů bohatství ve společnosti.
v rámci ekonomie a toto lze využít v podstatě pro každou oblast našeho života. A co se týče řízení času, tak toto pravidlo říká, že 80% času trávíme aktivitami, které nám zajistí pouze 20% úspěchu a naopak. To znamená, 20% činností se podílí z 80% na naší celkové úspěšnosti a efektivitě. Z toho plyne jedna taková zajímavá věc. Těmi klíčovými úkoly bychom měli trávit zhruba 20% času. Na druhou stranu ne víc, protože bychom se mohli vyčerpat. Ten den má sice 24 hodin, ale když vezmeme 20% z těch 24 hodin a dobu, kdy jsme maximálně výkonní, tak je to vlastně, můžeme tam dát rovnítko. Takže 20% času je dobré věnovat těm nejdůležitějším úkolům a to v době, kdy jsme nejvíce výkonní. Je prokázáno, že trávíme klíčovými úkoly mnohem víc času než těch 20%. Dochází k hromadění únavy, snižování kreativity až k psychickému vyhoření. Já říkám záměrně 20% času z 24 hodin, každý máme třeba jinou potřebu spánku. Jo, že se to každý vypočtěte na to, kolik z těch 24 hodin potřebujete spát. Jo, někomu stačí 4 hodiny, někdo potřebuje 8 až 10 hodin. Takže z toho času, kdy jste aktivní, si vypočtěte 20%. Už jsem se dotkla otázky výkonnosti. To je vlastně biologický rytmus, jak funguje náš organismus. Mnohdy toto nejsme schopni ovlivnit. Z krátkodobého hlediska, já když budu chtít ve 2 hodiny odpoledne, kdy prostě já mám útlum a budu chtít jít trénovat, tak si dám nějaký nakopávač, dám si kofein a můžu jít bušit, ale dlouhodobě to fungovat prostě nebude, protože to tělo se vyčerpá. Takže pro mě je dobrý vědět, kdy jsem v útlumu a v té době si nejlépe neplánovat trénink. Někdy s tím prostě nic neuděláte, ale z dlouhodobého hlediska je dobrý si plánovat výkonnostní aktivity nebo ten čas, kdy potřebujete dělat ty klíčové úlohy na dobu, kdy jste nejvíc aktivní. Je dobrý vědět, kdo je, jestli jsem sova, anebo jestli jsem naopak ranní ptáče. Já jsem třeba ranní ptáče, takže 8 hodina večer, já jsem v útlumu, prostě já už spím. S únavou v průběhu pracovní doby klesá jednak produktivita a zároveň se zvyšuje počet chyb, které děláme. Tak a poslední věc, kterou tady zmíním, je matice plánování priorit. Kdy ty priority, vlastně stanovili jste si nějakou vizi, stanovili jste si úkoly, který vás k té vizi nebo k tomu cíli dosáhnou. V rámci těch úkolů si stanovujete nějaké priority, co je pro vás důležitý, co je pro vás méně důležitý, co z těch úkolů je naléhavý a co je nenaléhavý. S tím souvisí samozřejmě i efektivita toho všeho, co děláme. Podle té tabulky, kterou teďka máte před sebou, nejdůležitější úkoly, ty priority číslo 1, byste měli mít v tom kvadrantu naléhavé a důležité. Ty by měly tvořit zhruba 15 až 20% úkolů na den a měly by být provedeny co nejdříve nebo v době, kdy jste nejvíc efektivní, kdy máte největší soustředěnost.
Sice vám zaberou 15 až 20 % času, ale co se týče třeba vaší práce, tak můžou hrát v celkovém hodnocení až 65%, jo, pokud vás bude hodnotit nějaký váš šéf. Středně důležité úkoly jsou úkoly důležité a nenaléhavé, to je ten kvadrant 2. Ty by měly tvořit 20%, tak je asi zhruba 20% našich aktivit. Často tyhle věci jsou to věci, které odkládáme na dobu neurčitou. A dřív nebo později se můžou stát ale problémem. Jo, ves třeba ten poslední bod, rodina, budeme odkládat tu péči o rodinu a budeme se více starat o práci, tak ta rodina nás za chvilku bude i odmítat, že jo. Takže je potřeba se věnovat důležitým úkolům, i když jsou nenaléhavé. Zbytek úkolů, to znamená 20 a 20, to je 40%, takže těch 60% zbylých úkolů nebo našich denních aktivit jsou úkoly v podstatě nedůležité, když se podíváme na ty dva spodní kvadranty. Nicméně často se jimi můžeme nechat pohltit tak, že nám nezbyde čas na ty důležitý úkoly. Co s tím? Buď se jim vyhnout, to se týká tý chybí čtverka nenaléhavé a nedůležité úkoly, a nebo je delegovat. Což někdy tak není jednoduchý, zejména pokud máme potřebu mít věci maximálně pod kontrolou. Tak a teď co s tím? No, já jsem se tady do těch papírů taky zahltila, paráda. Tak, špatný řízení času může znamenat to, že máme pořád přeplněný diář, plánujeme si věci do minuty v to. Nevím, kdo z vás to dělá, já to sice nedělám, ale pak, když přijde něco extra, nějaká aktivita, tak najednou se mi to tam už nevleze. Někdy můžeme být, můžeme si brát práci domů, ve smyslu ne někdy, ale pokud si bereme stále práci domů, může to znamenat špatný řízení času. Může, nemusí. Jo, to zase mnohdy se to lidi myslí, hele, ty si neumíš naplánovat čas, když si bereš práci domů. Ano i ne. Už jsem zmiňovala to delegování jakýchkoliv činností. Pokud máme potřebu mít věci pod kontrolou, tak nechceme věci delegovat. Mnohdy to máme hlavně ženy. My ty věci uděláme nejlíp, tak je nebudeme přece delegovat. Protože kdokoliv jiný, ať už je to naše děti, partner, by to neudělali tak dobře. Takže to nebudeme delegovat. Ale tím se nám kupí ta práce. Neumíme odmítnout. A potom je takový to, jsme workoholici. Pokud jste workoholici, tak jste jenom v práci. No. Takže plánujeme časovou rezervu. Tak, aby když přijde neplánovaný úkol, tak aby jsme byli schopní ho do těch aktivit vměstnat, i když ne vždycky je to, to jde. Právě, aby jsme byli připraveni na rušivý faktory. Ztracený čas může nastat, když si nesprávně definujeme vizi, cíle a ty úkoly, které nás těm cílům a k té vizi dostanou. Na druhou stranu často je důležitější ta cesta než samotný cíl samozřejmě. Vhodný je týdenní plánování. Pokud máte stanovenou vizi, cíle, priority,
Tak takový ten týdenní plán je něco, co se dobře dá zvládat, odhadnout. Já to dělám, že se v neděle sednu k diáři, naplánuju si, co který den potřebuji udělat, co jsou priority a zbytek pán Bůh ví. Používají se samozřejmě různé techniky k tomu, abychom zvládali ty úkoly, hlavně klíčové. Jeden z těch úkolů je Pomodoro a ten je dobrý i pro studium. Tuto techniku vytvořil v 80. letech 20. století Francesco Cirillo a spočívá ta technika v tom, že si ten klíčový úkol, třeba to studium, rozdělíme na části 25 minut dlouhé a oddělené krátkými pauzami. Tyto časové úseky se nazývají Pomodoro, italsky rajče, a to kvůli kuchyňskému časovači ve tvaru rajčete, který Cirillo používal na vysoké škole. Takže proto Pomodoro. Časté přestávky mají zlepšovat duševní čilost a pravdou je, že v podstatě pozornost udrží většina, někteří jste tady učitelé, tak víte, že pozornost vám ti žáci udrží maximálně 20 minut, děti samozřejmě mnohem méně, takže ono to s tím velice úzce souvisí. K dalším technikám patří třeba to-do listy, kdy si sepisujete, co musíte udělat, a pak si to odfajfkováváte, že už to máte splněný a podobně. Bylo to v jednom českém filmu, věc nevím, jak se jmenoval, a řešili tam organizaci pracovního stolu. Já si vzpomínám, že jsem se tomu tehdy hrozně smála, ale od té doby, co mám svůj pracovní stůl, tak když mi tam někdo dá něco, co jsem si tam nedala já, tak mě to strašně znervozňuje, protože prostě i ten můj pracovní stůl má svoji organizaci. No a v neposlední řadě nebojme se delegovat úkoly. Mnohdy my neumíme, každý z nás neumí všecko. A ten druhý možná ten úkol splní i líp než my sami a nebojíme se to si přiznat. A navíc si ušetříme nějaký čas. Tady jenom příklad toho, jak může vypadat týdenní plánování. Zrovna prázdninové období, červenec, kdy na každý den si stanovíte dva hlavní úkoly, jaký úkoly musíte splnit v tom týdnu, komu musíte zavolat. A ten slon, to je takový slonní úkol. Je to odvozeno z hádanky, která se ptá, zda je možné, aby mravenec snědl slona. Odpověď zní ano, ale musí ho jíst po malých kuscích. A myslím si, že to na závěr toho tématu řízení času je úplně úžasný, protože cíle nedosáhneme mávnutím kouzelného proutku, ale tím, že si ho rozdělíme na menší úkoly a postupně budeme naplňovat a docházet k tomu cíli. Takže závěrem je důležité to, proč věci děláme, tedy motiv, s jakým ty věci děláme, než co děláme. A tím správným motivem pro nás věřící by mělo být sloužit Bohu. Takže ať děláte cokoliv, pokud to děláte s Bohem, tak věřím tomu, že toho cíle dojdete a Bůh vás k tomu povede. Verš zapamatování už jsem říkala, je to Žalm 39, 5. a 6. verš. A tady jsou otázky k diskuzi. V první otázce se v podstatě zamyslete nad tím, co je motivem toho, co děláte,
případně proč nepracujete na tom, co v tom vašem životě by mělo mít přednost. Proč to odkládáte? S čímž souvisí ta druhá otázka? Co jsou pro vás žrouti času? Co vás odvádí od toho sloního úkolu? A nakonec, co vám brání delegovat úkoly a povinnosti? A já poprosím, Joela, jestli se nepletu, jestli by nás rozdělil do skupinek na 15 minut. No tak můžeme aspoň zhrnout tu debatu. My vlastně jsme se snažili odpovědět tak aspoň v rychlosti všechny tři otázky. A já možná poprosím, jestli potom to Dáša nějak třeba za nás zhrnula, tu naši debatu. Ale ještě nejdřív se teda zeptám druhé skupiny, jestli ujela, kdo byl ve skupině, jestli by se nám řekli, jako o čem jste vlastně mluvili a k čemu jste došli. A teďka jsem si uvědomil, že jsme přišli taky o Martinu. To ani nevím, jak se nám stalo, ale máme zpátky Jitku. Takže ztráty jsou pořád ještě přijatelné. Dobře. Ale my jsme měli dneska moc fajn diskuzi. Myslím, že to bylo docela oči otvírající. Jakým smyslu? Že jsme si byli, myslím, docela otevření. Možná mi to jenom přijde, že jsme byli možná dneska víc otevření než předtím, což bylo strašně fajn. Ale mluvili jsme právě teda o nějakých našich motivacích do služby konkrétně, takže já jsem mluvil o tom, že předtím, když jsem prvně vstoupil do chvál, tak jedna z mojich motivací byla pýcha, že jsem chtěl být vidět a tak. A potom mě z toho Duch Svatý postupně usvědčoval a ta motivace se změnila na, dá se říct, jedna z motivací teďka je, že jsem strašně vděčný Bohu za to, co pro mě udělal a chci aspoň trošičku mu to oplatit tím, že jemu chci udělat radost. A taky to, že vidím, že když se necháme Bohem použít, tak dělá úžasné věci pro lidi kolem nás, takže to je pro mě taky obrovská motivace. A potom Pavlína a Marťa mluvili právě o opaku toho, co jsem měl já, takže pro ně bylo zase těžké jít před lidi. A u Marti to bylo taky propojené s tím tématem služby ženy a tak. Takže taky velmi zajímavé. A pak jsme teda se dostali aj na ty žrouty času. Tam je to prostě všechno jiné, ale podařilo se nám docela dobře je identifikovat, bych řekl. A k delegování jsme se teda nedostali. A co jste u těch žroutů času identifikovali? Já jsem zjistil, že mám docela dost věcí v týdnu, který mám prostě napevno daný, takže spíš hledám čas, kdybych si mohl udělat volno chvilku. Ale uvědomil jsem si, že když jsem v práci v čajovně, tak si říkám vždycky předtím, dobré, jak budu mít chvilku volno, nikdo nebude nic chtít, tak budu pracovat na něčem do školy, na nějaké eseji nebo na něčem takovém. Většinou to dopadne tak, že hraju hru na mobilu. takže to je u mě. Takže tak, no. Jestli vám bude chtít někdo říct ještě svoje, tak to asi nechám na dámách. Děkujeme, Joeli. A já bych teda poprosila Dášu, jestli by pár větách zhrnula to, co jsme mě bavili. No já, když jsem tak poslouchala Joela, já nevím, jestli jsme úplně pochopili otázky, že my jsme první nedokázali identifikovat, jestli otázka je směřovaná na to, jakože proč děláme, co děláme zrovna teď, jestli sedíme u toho přístroje, nebo jestli co děláme za práci, nebo jestli co děláme za službu, takže jsme se v tom trošku tak jako ztráceli, ale potom Jirka nás tak jako zachránil, že řekl, že vlastně je důležité to, co říkal jako Joey, právě ty naše motivy, proč to děláme. Takže já jsem třeba říkala, že jsem si uvědomila, že nechci pracovat na plný úvazek, protože vím, že bych neměla kapacitu na to sloužit Bohu, že bych to absolutně nedávala. Takže proč dělám to, co dělám, pracuju, jak pracuju, abych prostě mohla dávat čas Bohu. Katka je momentálně v situaci, kdy otázka, proč něco dělám, prý irituje lehce, protože je fakt zavalená těma změnama a vším a malýma dětma a novou prací a novým bydlením. Takže ona si ty otázky vlastně by vůbec neklade, proč dělá něco, co dělá, protože prostě je to potřeba, tak to dělá.
A nevím, co říkal Jirka, to už si teda fakt nepamatuju. A na Honzu na Chodáka se vůbec nedostalo, tak já nevím, jestli Honza chce třeba něco říct z toho, co pochopil. Já se taky omlouvám, on jak byl, nebyl vidět obraz, já jsem ho úplně přehlédla. Máš teď slovo, Honzo. Jestli nám chce Honza něco říct. A mluvili jsme, než se Honza, jestli se odblokne, já hned zmlknu, o těch slonech. Tak jsme s Jirkou se tak jako zhodli, že největší slon náš je proměna našeho charakteru do podoby Krista, ale že vlastně po malých částech, to znamená každý rok třeba o těch 5% lepší, nebo aspoň o jedno jsem říkala, můžeme být, aby jsme se proměňovali do božího charakteru, jo? Že třeba Jirka zápasí s trpělivostí, já zase s nějakou jakože výbušností a mlčenlivostí. Ale jako pro nás je to třeba nezvladatelný, je to takový jako slon, jako veliká hora, ale když Jitka řekla, že po částech můžem, tak třeba můžem. Tak, Honza se stále možná už. Tak, pro mě to bylo asi to dělení spíš jako o ten úkol, jako rozdělit si ten úkol, jo? Jako co děláme vlastně, čemu se věnujeme, organizace času spíš, tak jsem tu otázku pochopil. No a můj čas, dopoledne je cvičení, odpoledne se věnuju svým zabavám a svým hrám a poslouchání kázání a nebo si zkouknu nějaký film, takže to je a přemýšlím o tom, co Bůh vlastně chce, jak přežít život, jak nést trápení, které jsou v životě, jak to všechno zvládat, aby člověk byl, aby nebyl překážkou spíš pro ty druhé, tím, jak žije. Takže učím se znát Boha a nacházet ho v každé situaci, anebo jak nás chce v tom životě vést. Naučil jsem se ho chválit, překonal jsem velkou krizi, takže teď prostě žiju v tom, že ať se děje, co se děje, tak jemu patří chvála. To je dobrý postoj, jak jsi řekl, že nechci být překážkou druhým a my jsme právě mluvili o tom, co nám brání delegovat, je právě neochota těch druhých lidí nám pomoct, jo. Takže ani tam není možná takový to, že by to neudělali dobře, ale že prostě někdy narážíme na takovou neochotu, že prostě si to radši uděláme sami, protože nechceme překonávat to přemlouvání a doprošování se a prostě kyselý obličeje, jako jo, lidi. Jenže to je potom nevýchovné, bych řekl. No tak jo, ale... Když jim tu... Já jsem totiž dneska zrovna ráno přemýšlel nad tím, proč je mamka tak zodpovědná a říkám, no protože tvoje máma měla vlastně 4 mladší sourozence, takže jim měla na starosti. A zase tobě dala na starosti mladšího bráchu, babičku jste neměli doma, takže ty jsi se naučila jakoby z odpovědnosti, že jsi se starala o toho mladšího bráchu. A tak se naučila prostě z odpovědnosti a nést, plnit úkoly prostě. A to je takové jako pro mě dneska objevení, jako jak člověk je to, a proto jsem si říkal, ono je to, někdy si člověk řekne, ono je to lehčí, ale to je to samé, jak řekl tomu synovi, jdi na pole, a on řekne, půjdu, ale pak šel, a ten druhý řekl, půjdu, a nešel. Ta delega, právě tím učíš lidi, učíš, když si to uděláš všechno sám, jo, možná, že to uděláš dobře, ale nebo podle sebe nejlíp, ale nenaučíš toho druhého, že on má taky nějakou povinnost, nějaký úkol. No, to já vím, no, to já si uvědomuji, akorát prostě ty děti neposlouchají, jako jo.
Ale delegování není o rozdělování úkolů, ale o tom druhé lidi přesvědčit, že to je jejich úkol. Jo? No, jasně. A jako... Můžeš začít. Já mám jako rád, jak je napsáno vždycky v Biblii, že dělníků je málo a žen je velká, že vlastně nikdy v církvi, že vlastně na světě, se nám nepodaří jako říct fajn, všechno splněno, tak to jenom jako rozdám, jako jo. Že tam taková ta, jako že to musíš prostě ty lidi nadchnout pro to, aby to dělali, nebo aby se do toho zapojili, to je to delegování, jo, prostě. No, já vím, že s tím mám prostě problém, jo, pamatuju, jako když jsem byl krátce pastorem, tak jsme se jenom sešli jako pastoři a jsme říkali, ten náš zbor je divné, jako jo, to říkali všichni pastoři, jo, já tam nikoho nemám, komu bych to mohl svěřit, jako jo, to jsou sami lidi, kteří prostě nechtějí dělat nebo na to nejsou hodní a já si myslím, že tohle prožívá každý pastor nebo každý vedoucí, jo, že prostě nevidí ty nadšené lidi, kteří říkají, je, dej mi to, já to udělám. Ale musí vidět tenhle potenciál a umět to předat a ideálně natchnout ti lidi. A to je delegování, ne? Že prostě jenom to já dělat nebudu, a dělat oni, jako jo. Tak to nefunguje. Víš, o čem to je? Právě to si Jirko teď řekl. To je o tom prosté pána žině, ať vyšle dělníky na žeň. Takže je to nejvíc o modlitbě. No a taky o tom kopnout toho člověka zadu, aby šel. Já myslím, že kopat ho s modlitbou je ta nejlepší varianta. No, děkuju. Já bych ještě měla najít jednu otázku. A já bych chtěla, jestli byste, že jako vojačka, tak jakoby, jestli bys nám řekla nějaké fígle nebo něco ohledně vnitřní motivace k věcem, který se nám buď to nechtějí dělat, nebo prostě už máme pocit, že už nemůžeme. Teďko narážím na třeba příklad, jo? Chceme začít dřív vstávat, aby se mohli běhat, nebo něco takového, jako, jakoby, nebo cokoliv to může mít jiného, jo? Ale jakoby kde, jak najít tu vnitřní motivaci, možná dostat se z toho prokrastinování, nebo z takových těch třeba lidí, jak tráví hodně času zbytečnostma, a začít to jako dělat něco aktivního místo toho, tak kde jakoby, jak najít vnitřní motivaci. No, mě když někdo řekne, že abych stíhala věci, tak mám stávat o půl hodiny dřív, tak mu řeknu, hele, už stávám ve 4, o půl čtvrté fakt už stávat nebudu, jo? ale já jsem raní ptáče, takže mě tohle jako problém nedělá a kde najít tu vnitřní motivaci? No, v sobě. Asi se pak za to prostě modlit, až se k tomu promodlíš. Mít to, co chceš, tak mít tak na srdci a tak v tom být v jednotě, že prostě nedělá problém to potom udělat. Vstát o tý půl hodiny dřív. Nevím, co, čím prokrastinuješ, nebo co jsou tvý žrouti času. Přiznám se, nám se na televize už se dá jenom prach. Takže já nevím, no, prostě v sobě. Vždycky jako... Pokud člověk něco opravdu chce, tak pak teprve mu nedělá problém ty věci udělat. Ale musí to on sám chtít za sebe a zároveň v tom mít toho Boha. Protože když to není v jednotě a nemáš v tom pokoj, tak stejně s tím budeš pořád bojovat. Ale pokud vnitřně s tou danou věcí nebojuješ, ale víš, že to je ta správná cesta, tak prostě po té cestě jít, no. Možná se mi to snadno říká, ale u mě to tak funguje, no. Když mám věci, ty svoje cíle, když jsem s nima vnitřně sjednocená a mám tam pokoj v tom, tak to je v okamžiku, kdy s tím bojuju,
tak se to nedaří prostě. A tak vím, že je problém většinou teda ve mně samozřejmě, jo. Ale může být problém v tom, že jsem si špatně stanovila některé věci. A nebo nastavila. A modlím se a promodlit se k tomu možná, no. K sobě. Nikdy nehledat motivace u druhých lidí, protože to nefunguje. Když to budeš dělat pro někoho jiného ve smyslu, ale chci zhodit, abych se líbila Markovi, tak to úplně nebude fungovat. Protože Marek tě miluje takovou, jaká seš. Děkuji za upřímnou odpověď. Já asi ani nemám jako problém s tím, že bych prokrastinovala, protože já nemám čas. Yes. Ale spíš jako by se při tom všem jako donutit ještě s tím dalším jako věcem, které jsou důležitý a dobrý pro zdraví a vůbec jako jo. Jakože, jo tam to... se spíš jako možná za mě uvědomit, co z těch věcí je opravdu důležitý pro tebe. Mm-hmm. Jo, protože abys opravdu nedospěla k tomu, že vyhoříš v některé oblasti života. Jo, za mě prostě popřemýšlet tím, jestli ty věci, že je děláš pro zdraví, hele, dobrý, až na ně prostě budeš mít prostor, teď dělej to, co je opravdu důležitý a co prostě hoří, no. A jestli budeš chodit, cvičit, běhat a teďka to prostě momentálně v tom životě nezvládáš a není to kam nacpat. Nevím, jestli je to jako řešení, aby se pak jako neskončila v nemocnici s vyčerpáním. Jo? Nechci tě strašit, ale prostě to jsou reální případy. Jo, že se lidi tak vyčerpají fyzicky a psychicky, že skončí potom nemocnice. Je to zbytečný. Prostě teďka víš, že jsi v nějaké etapě života. A za mě teďka prostě řeš to, co je důležitý a naléhavý a na zbytek se vyprdni. Děkuju. Tak jestli máte ještě nějaký dotaz tady na Jitku, ještě než skončíme, někdo? Zeptat? Já mám ještě... K tomu jako se něčemu přinutit, když jsme na té rovině křesťanské, já si myslím, že jako strašně silně fungují jakoby práce jakoby fyzická nebo s fyzičnem. Třeba myslím si, že proto nám Pán Bůh dal půst třeba, jo? Že půst jako není donutit Boha tím, že já nejím, tak Bůh prostě se nad mnou smiluje, něco mi dá, ale myslím si, že třeba síla půstu je jakoby učit se překonávat fyzické věci. A to je o hodně jednodušší, než překonávat věci duševní, natož duchovní. A já si osobně myslím, že člověk, který se pravidelně nepostí, se nikdy nebude sebe ovládat. Au. Já jsem se právě chtěla zeptat, jestli v ty 4 hodiny si stávala vždycky, nebo až po té, co si uvěřila? Vždycky. Rodiče měli takový úžasný zvyk, že i když jsme šli se ségrou někam pařit, tak byli jsme menší, takže ty stanovali 6. hodinu, jako. Takže i když jsme se vrátili ve 3, ve 4 ráno, tak 6 hodin se prostě stávalo a pracovalo, začínalo se pracovat, takže mě to vštěpovali už rodiče od malečka, takový to ranní vstávání a s tím, jak jsem postupně začala chodit do zaměstnání, tak se nabalovaly některé věci. U nás tohle zajistí náš Honzík. On asi do 5 let vstával 5 ráno. A teď na poslední 2 roky stává naštěstí 6, ale stane 6 celou tu neděli, co se děje. Takže my máme takové ranní ptáče, které tím, že je extrovertní hlasité po mamince, tak všichni víme, že stalo. Takže tím to máme jako doma zajištěné taky jako ranní stávání. No. Takže paní moc děkuju, jestli nemáme někdo další dotazy, tak bych asi oficiálně skončila tohle lekci. Myslím si, že to pro nás byla jakoby velká motivace si možná znova probrat v hlavě, jakoby, jakým způsobem pracujeme se svým časem a pro mě třeba opravdu jako je to taková poslední možná kapka v tom, co jsem probíral s Dášou, s lidma kolem, že musím jakoby snažit se někde vyhrabat další čas, který prostě není a neexistuje a nebude, ale prostě zaměřit se na to, co je opravdu prioritní, ale musím říct, že se musím fakt jako zamyslet na modlit se, co je prioritní, jako jo, že mám jako pocit, že všechno je vlastně prioritní, všechno je vlastně důležitý, ale že prostě ten čas se jako všechno natáhne a můžeme poslouchat spoustu vyučování o maximálně důležitým čase jako dneska, ale prostě ten čas máme omezený a
určitě musíme hledat moudrost v tom, jak ho využít a co opravdu po nás, aby jsme dělali. Já si myslím, že někdy se cítíme tak přehlceně, nejenom tím, že bychom neuměli jakoby využít čas nebo prokrastinovat nebo dělat nějaké hlouposti, ale kvůli tomu, že někdy si nepokládáme tu otázku, co všechno opravdu máme dělat, co chce Bůh po nás a co je opravdu to důležité i v naší rodině a tím myslím i jako nás ženy, děláme spoustu věcí doma a podobně, ale co je opravdu důležité a co možná jenom jsou nějaké laťky nebo nějaké představy, že bychom měli dělat nebo možná zaběhlé rutiny, zaběhlé věci, což i ostatní dělají a podobně, ale že opravdu potřebujeme hledat Boha v tom, co prostě pro nás na tu chvíli je důležitý. Aby jsme měli vlastně opravdu čas, jak říká Dáša, na to nejdůležitější a to je hledat Boha, sloužit mu a lidi kolem nás, naše rodiny a lidi, kam nás prostě Bůh postavil. Myslím si, že to je vlastně vyústění toho našeho time managementu. Nejenom, aby jsme efektivněji pracovali, aby jsme efektivněji prostě dělali věci a efektivněji možná sportovali a všechno možné, ale aby jsme měli prostor pro to, aby jsme prostě mohli dělat to nejdůležitější, pro co tady na zemi jsme. Já bych možná skončila modlitbou, aby jsme, každý jsme v jiné situaci samozřejmě a každý jsme na tom časově jinak a někdo už prošel tím, že měl malé děti, někdo teprve někoho to čeká, třeba někdy a někdo už to má za sebou, ale pojďme se modlit i za to, aby jsme každý z nás měli tu moudrost, jako čemu opravdu ten čas dát, aby jsme se možná naučili jakoby využívat dobře ty principy toho time managementu, toho, který jsme slyšeli teď, ale aby jsme vždycky měli hlavně ten čas na Boha. Tak pojďme se modlit na závěr, pane. Já ti děkuju za to, že ty nám dáváš každému stejný množství času. Já ti děkuju za to, že co jsme dneska slyšeli, co jsme si mohli připomenout. A já se modlím, aby jsme viděli, co ty opravdu po nás chceš, pane. Aby jsme jasně viděli, co máme dělat a co nemáme dělat. A možná tisíc věcí chceme, ale nejsou důležité právě teď. Já se modlím za tvoji moudrost, za tvoje vedení a za takové rozlišení od tebe, Duchu Svatý. Aby jsme věděli, co právě teď ty chceš, aby jsme dělali. Aby jsi nám ukázal ty priority v našich rodinách, aby jsi nám ukázal prioritu v práci, aby jsi nám ukázal, co je prioritní v tom ostatním volném čase. Modlím se za to, aby jsme v první řadě hledali tebe, aby ty jsi byl ta hlavní priorita v našem čase, pane. Aby jsme pro to všechno, co musíme zvládat a v čem žijeme, aby jsme nenechávali stranou to, že jsme tady kvůli tobě a kvůli lidem máme sloužit, pane. Děkuji ti za Jitku, já se modlím za požehnání pro ní a děkuji ti, jakým příkladem pro nás může být. Amen.